Nesprávná výživa, špatná výživa nebo nevhodné složení stravy. To je takzvaná malnutrice odborně řečeno a to je téma, o kterém si dneska budeme povídat s nutriční terapeutkou, s paní Jaroslavou Pavlíčkovou z Fakultní nemocnice z Hradce Králové. Paní Pavlíčková patří k předním odborníkům v oblasti léčebné výživy, a to jak vědecké, tak i naučně populární. V současné době paní Pavlíčková pracuje jako nutriční terapeutka ve Fakultní nemocnici v Hradci Králové a kromě ostatní odborné činnosti je zároveň předsedkyní sekce nutričních terapeutů při České asociaci sester. Paní Pavlíčková, já jsem se vás dneska chtěla zeptat, proč je výživa důležitá pro pacienta nebo v léčbě nebo v době nemoci? Tak výživa je důležitá nejen v době nemoci, protože bez výživy nemůže existovat organismus, nemůžou pracovat základní funkce, ale v době nemoci je to ještě důležitější, protože organismus má v době nemoci velké nároky na příjem energie a základních živin, vitamínů a minerálních látek. To znamená, že když nebudeme člověka v době nemoci živit, nebude se nám hojit, ten člověk nemůže prosperovat a naší povinností je, abychom u takto nemocných zachovali jejich nutriční nebo výživový stav nebo zlepšili. Jakých pacientů se to týká? Pro jaké pacienty je výživa důležitá? Jsou to pacienti, kteří jsou dlouhodobě nemocní, nádorová onemocnění, plicní onemocnění. Jsou to pacienti s trávicími problémy, chroničtí pacienti, seniori. Takže je to široké spektrum lidí, kteří potřebují správně živit a my jsme povinni, pokud jsou hospitalizováni, se o ně správně postarat. Lze běžný příjem základních živin doplnit běžnou stravou pro pacienty? U pacienta, který je nemocný, který je hospitalizovaný v nemocnici, kterému není dobře, těžko doplňujeme speciálně normální stravou. To znamená, že vždycky tomu pacientovi musíme poskytnout to, co je ochoten přijmout a schopen přijmout, a pokud je tam zvýšená energetická dávka anebo zvýšená dávka bílkovin, tak tam potom používáme nutridrinky a každý ten nutridrink je pro nějakou kategorii těch nemocných. To znamená, že bychom se měli orientovat i v tom, co kterému pacientovi bude zapotřebí, co bude vhodné. Jsou nutridrinky s vysokým podílem bílkovin, to znamená, že tam, kde pacient potřebuje vysokou dávku bílkovin, použijeme tento nutridrink. Jsou nutridrinky s vlákninou, pacient, který nepřijímá zeleninu nebo nemůže přijímat hrubou vlákninu, tomu budeme zase nabízet nutridrinky s vlákninou. Je standardní řada nutridrinků, která je běžně používána u seniorů, kde seniori nám nedojídají vlastně klasické porce, takže tam jim dáváme nutridrinky k tomu, aby doplnili ty základní porce. Takže i v tomto bychom se měli orientovat tak, že každému pacientovi patří něco, ale ty nutridrinky jsou pro tyto pacienty velice důležité a vlastně nezbytné k tomu, aby se nám hojili nebo aby byli dobře připraveni vůbec na nějaký lékařský zákrok.